Milé děti, dnes si budeme povídat o mořských živočiších. Kdo uzná za vhodné, ať se přihlásí. Já spíšu. Jezdíš, já tě. No, já tě nesnáším, ty blbečku. Fuj, ty jsi hnusák. Vypaň. Já jsem bohatá, že spadnu z vesmíru. Jo, mám prsty jako toaletní záchod. Takže kdo mi řekne o nějaký želvě, ať se přihlásí teď, nebo ať mlčí na věky. Já jsem zrovna byla v jednom pralese. Máte něco v ruce? Nebo mě chcete jenom nasrat? Co to tam děláš? Co to tam děláš pod tím tohem? Ty snad hodíš péro, ne? Co to tam děláš, kurva? Myslíš si, že je to zábavný, jo? Tak to... Píše mi manžel, mám to prej vzít, no, ale sedu na něj. Křo, všichni jedem, jo, všichni dáme koš dál. My máme celý svět pod rukou tvou, i pod mojí, i pod svou, pouště naše dál. Tento kraj může být i náš. Teďka jedeme na té lodi, takže u seniorů dobře je. To teda. Tak pojď. Starý život na poušti. Velryby. Hele, mám kostým. Dobrý, jo. Jdu na Halloween. Haha. Vypadáš jak teplouš a velryba dohromady. Co to máš na sobě, kurva? Co to děláš? Hraju videohru, ty jsi lepší než já. Je to o světě, kde nikdo mi nebude říkat, co mám dělat. A je to dobrý. Je to sračka, co ty máš. Je to lepší než ty. A moje figura má ocásek. No to je ocas pořádnej. Je to větší, než co jsi kdy ty viděl, prosím tě. Hnus. No, takže to neodhazuj, ale... Mám tu uklízet, to si posral. To teda ne, já tady už nikdy uklízet nebudu. Co s tím mám sakra jako dělat? Ty vado. Musím... Jo, ten úkol vlastně máme taky, viď? Takže já jí tam přinesu ten počítač a bude to. To udělej. To je na hovno teda. Co mám s tím dělat? Možná si dám prachy. No, dobrá hra, to je nářamná švanda. Takže dneska si budeme povídat. O povídání toho vím hodně. Už jsem povídal si vedle. Nepovídal jsi s náhodou s vázou? No, tak to byla v mý mysli. Ty jsi debil? Co tady děláš s tím mobilem? No tak mi ho dej do ruky laskavě. Já vás chci srát. Tak to dej znova. Co to tam máš? Dej mi to. A teď vypadni z třídy. Vypadni. Ale mě neštěhaj na ruku laskavě, jo? Ty ošaháváš, ty hnusná. Dejte to sem. Já vám říkám, dejte to sem. Hele, máš ten domácí úkol? Máš ten notebook pro mě? Zapomněl jsem ho nějak přinést, no. Ale to si posral. To si opravdu neměl dělat. Dáte mi 5, co? No tak s tím asi počítám. A nebo ti můžu nakopat. Tady máš. Z čeho se budeš učit? No, je to dobrý, no. Viděl jsem to i v televizi. Že je to Obama, jo. Já ho nepoznám přes ty malý gatě. Je to hnusný a nechutný, ale...
naopak je to muž pro vás, jo? Nebo co jste to chtěla říct? Ale ty seš ale nechutnej parchant, co mi to tady navrhuješ? Že jsem sexuální? Já jsem neřekl slovo sexuální. Jako ty křice si myslel, jo? Nebo tak něco. Tak mě neseru už. Vypadni. Budeš na terapii. Já nechci na terapii, co tam budu kurva dělat? No, máš tam nějakou lekci s panem blbým debilem. Co tu děláš? Píšu si s kým si píšeš? Vypaň. Hej! Co to děláš? Já jsem si hrál tu hru. Jsem lepší než ty, mám 2 postavy. 2 postavy? To je tak málo, tyjo. Ale já jich tam mám i víc. Ale s ostatníma nehraju. Ty jsou tupý, jak toaletní zadek. Mě to nebaví s nima hrát. Si mě furt přidávaj a furt mi kazej tu můj show, takže já jdu s tím pryč. Ahoj, něco pro tebe mám. Tady banán. Banánek. Jo, díky, mám hlad. Jak to, že máš hlad? No nejedl jsem 2 dny. 2 dny si nejedl, ty jsi ale vyžle. No jo, ten banán je s jedem, viď, nebo s něčím hnusným. No to víš, že ne. Prosím tě, už jsem to poznal podle té vůně. Smrdí jak hřbitov nebo tak něco. No jo, tak tam je trošku. Trošku jedu, jo. Já už jsem si vypěstoval proti němu odolnost. Ale odolnost mám i vůči tobě, takže... Ty jsi ale blázen, tyjo. Furt čumíš do novin, čteš jenom, co tady já kurva mám dělat s tebou. No já tady ale zůstanu. No takže já jdu pryč tím pádem, ne? No my nemůžeme být u sebe. No protože jsi debil, jsi totální vymaštěná krysa. Jo, vyhrál jsem, Je to blázen. Nech toho už, ty mě ale nervózní. Jo, já nejsem nervózní, nejsem. Jo, mačkám. Nedělej to, já nemám ty telefony. Nech toho, ti říkám, neser mi, už vypadni. Já tě vrátím zpátky. Ty jsi dobrá, dělej. No ale nevím ještě jak. No, 1, 2, 3, ty jsi blbá jak já. Au. To je síla. Já mám úher, tyjo. Pane bože, co to je? Musím si to vymáčknout. Co to děláte? Jo, vy jste ten blázen. Jo, to jsem asi já, jenom se tak přezdívám, víš, hochu. Takže, Jo, já tě budu učit. Ty mě... Jo, budu, posaď se. Takže dobře. Máš problém s tímhle obrázkem? Ne, nelaknu se ho, nebojte. Já jsem si myslel, že ano, ale ty jsi hrozný blázen, takže vylekáš se s každým obrázkem, ne asi. Ne, tenhle mi nějak nevadí. To si posral. No, takže ti dám další obrázek. Teď si lekni. No a přesně tenhle má v pokoji. Tenhle ten je hrozný, tenhle se bojím. Pane bože, on útočí. A spadnu. A co tenhle? Ten se nebojím. No, Tak ty mě budeš zabíjet, jo. Budeš dozředitelný. Napíšu ti poznámku. A bude. Ty jsi matlafik. Kolik je 5 + 1? Řekni mi to teď hned. Nebo neumíš počítat. No já mám 4, takže toho nechte, jo. Mě nějak nepřeblavnete. Ha.
já ti dám tu 5 a už mě neser, vypadni odsaď. Terapie je neúspěšná, takže tohle ti asi nějak nesvědčí, ošáčku. Nemůžete na mě furt čahat. No, musím, protože to je pro tvoje dobro. Hele, měla jsem zmrzlinu. A teďka vypadám hodně blbě, víš? No, vidíš, vem si příklad. Ahoj, jak se máš, ty špekoune? Ale posiluje, viď? No, já posiluju furt, každý den v té virtuální hře. Už bolí, Tyjo. Tebe bolí furt něco, nemůžeš... Já vydržím hodně. Nech to, ty neuzveneš ani malinu a to si dáváš do kafe. No to teda nedělám. Ale včera si to udělal, tak nevoď mě zás. Jo, udělal jednou. Prosím, dej mi, já mám hlad. Teďka už mám hlad. Hládový tygr. Vem si tu hru, je úplně posraná tou grafikou. Grafika je inteligentní, chtěl jsem říct. A je prostě nejlepší ze všech her, co jsem kdy v životě hrál. Pochop, že je to pro malý děti. Ale já jsem v prakticky dítě. No teď jsem jí kopnul, no takže nejsem dítě. Teď kopla asi ona tebe. Jak s tímhle mám manipulovat, tyjo, já to neumím. Nějaký tvý figlátka. Koho to zajímá, ty slepice jedna? Já se zabiju. No to je tanec slepičák, viď? Líbí se ti. Slepičák nesnáším. Je to pro malý holky. Ale tohle mám ráda. Vždyť mačkáš papír. Tak dobře, sežnu ti mobily. Už jdeme na to a kuš, já to zvládnu, neboj. Ty jedna hloupá. Jo, já to dám, levou zadní, já to dám. Nikdy to nedáš. Chápeš? Ona je někam zamkla nebo co? Já mám na to patent, vždycky to dám. Ty jsi zlodějka? Jo, já jsem vyloupila 9 bank. A kolik ti bylo přitom? Asi 9. Ty. Takže teď budeme pokračovat dál v terapii. Jak se cítíš? Cítíš se dobře nebo špatně? Vysvětli mi to. A tady máš. No nebojí, vidíš? Já jsem dobrý. Nebojte se, když ti to bolí. Vy jste ale debil, co si to tam... No, mě to bolí. Zalepte si to nápastí, nebo tak. Jo, já to zvládnu, neboj se. Já už to zvládnu. Ty jsi ale blázen. Co to tady děláš? Já ho sním. Už mě přešel strach. Kam to běžíš, hochu? Zůstaň ještě tady chvíli. A co tu mám asi jako dělat podle vás? No rozhodně mi to nebudeš spát do oka. Ale rozmysli si, co uděláš, aby si zachránil svoji známku. Takže teď tě zapíšu na příští hodinu. No, tak mě zapište, vy tupá hlavo. Napište tam bláznovi. No já jsem blázen, ale... Asi nemáte rád, když vám to lidi říkají, co? To je odpudivý. Takže tady seďte dál a zmatený život mějte svůj. Hnoj. Vypadněte. Teď si mě nasral, hochu, co jsi to říkal o mě za blbečkoviny. Jak se máš, kámo, jak se máš? Já se mám dobře, viď, takže... Hele, jak se máš, hochu, jak se máš? Jak se máš v tomto světě? Mně je to dobře. Já jsem budulínek. Ty jsi malý blbec? Já jsem tvůj kámoš. Co